u Davis Cupového týmu jste už od roku 2012. Jak to berete? Co vám ta práce dává? Tak já to beru jako zadosti učinění a je to pro mě obrovská čest, kterou jsem dostal díky Radkovi, s kterým jsem v roce 2011 začal spolupracovat a v podstatě on mě tam, řekl bych, přivedl do toho Davis Cupu a ohromně si to užívám, každý ten zápas. Když jste se rozhodl, že se dáte na trénování vlastně, že ukončíte tu hráčskou kariéru v podstatě? Já jsem se rozhodl, když mi bylo 27, když do té doby jsem hrával turné nižší kategorie, řeknu ty ITF Futures a Challengers, v podstatě do těch 26, 27, pak už jsem, řekl bych, neměl jsem sponzora a ta situace pro mě byla těžká. V podstatě ty mladí kluci už začali převládat nade mnou a řekl jsem si, hold, už to asi nejde, tak se dám na tu trenérskou kariéru. Jak těžké bylo se to připustit, že už se nedaří a že to je třeba zkusit někde jinde? Rozhodnutí to bylo těžké. Jako každý kluk, který v podstatě začíná s tenisem, i já jsem nebyl výjimkou, jsem chtěl hrát ty největší turné Wimbledon, Roland Garros a podobně. Bohužel jsem dělal v rámci svých možností maximum, ale nedosáhl jsem toho, takže díky v podstatě, jak jsem se dal na trenéřinu a spolupráce s Radkem, tak vlastně jsem aktérem teďka jakoby z té druhé strany, ale jsem na těch turnajích, takže si to vážím aspoň takhle. Futures jste nikdy nevyhrál, porazil jste ale Stachovského. Jak na to vzpomínáte celkově na tu kariéru, že byste měl nějak shrnout? Ano, s pár hráčema, s který vlastně teďka v té top 100 nebo dřív byli v top 100, jsem hrával. Vzpomínám na to dost často a moc rád. Například teďka mě napadá, hrál jsem i s Djokovičem, Ivan Dodik tady, Steve Darcis mě napadá, Lukáš Dlouhý, hodně Čechů. Vzpomínám na to rád, no. Moc jsem jich teda neporazil, ale už s tím nic neudělám a nezměním to. Jste si pak zkusil zahrát ještě Ačko v Káraném teď pár let nazpátek. Jako jednobodový jste ho vyhrál, už jste tam hrál trošku uvolněnějc, nebo jak jste si asi zazpomínal na ty hráčské časy, jak to bylo? Tady ten turnaj jsem hrával i předtím, tuším, že jsem ho vyhrál třikrát. Naposledy před těma třema lety už je to, myslím, jako jednobodový hráč, protože už tu trenéřinu dělám řádově 7-8 let. Takže a ten turnaj se mi moc líbí, je to blízko Prahy, hrát si tam zahraji a holce mi tam daří. No. Jak vlastně vznikla ta vaše spolupráce s Radkem Štěpánkem, jak se to dalo dohromady? V podstatě dostal jsem telefon od Radka, zjistil si na mě číslo, nevím od koho už to bylo. Najednou americký číslo, volá Radek Štěpánek, ahoj, už si slovo dalo slovo. Jestli se můžeme sejít, sešli jsme se, domluvili jsme se a v podstatě od té doby to funguje. Po té trenérské stránce teda tohle to byl asi ten zlom, kdy se to přehouplo k lepšímu, je to tak? Přesně tak, protože když vám zavolá pojem nebo jméno Radek Štěpánek, to se nestává každý den. V podstatě člověk, profesionál od A do Z a ten mě naučil, jak se věci mají dělat v tom profesionálním tenise. S Radkem teda spolupracujete ještě teď? Jak to funguje, jak to probíhá? Je to tak? Spolupracujeme, z mé strany to funguje a doufám i, že z jeho strany to funguje. To se musíte zeptat jeho, jestli funguju a pro něj jako vyhovuju, ale já myslím, že jo, že to klape. Davis Cup si zvládáte i užívat, nebo je to něco jiného, než když jedete takhle s hráčem po turnajích? Davis Cup to je úplně něco jiného, je to vlastně parta lidí, kterou potkáváme se dvakrát, třikrát, záleží, jak se daří v tom Davis Cupu za rok, takže je super se s těmahle lidma zase vidět a je ohromná sranda, adrenalin, jako zažíváme, užívám si to, jo. Při cestě do Austrálie jste musel nechat pětiměsíčního syna, jestli to správně počítám, jaký to je vyrážet takhle? No, to odloučení bylo zvláštní a bylo těžký, teda já musím říct, že i příchod na svět svého syna jsem nestihl, to jsem byl pro změnu opět za Radkem. Díky tomu jsem v podstatě zrušil olympiádu. To byl přesně ten přelom, když jsem s ním byl v Torontu, hrál s Djokovičem, prohrál a teď najednou telefon z České republiky, syn na svět, takže let domů, nestihl jsem.
podstatě teď mu je 5-6 měsíců a na měsíc jsem odjel sem, takže to bylo těžký, ale manželka zvládá a je teda statečná, obdivuju. Jste zmiňoval Djokoviče, tak s tím jste se taky potkal na Futureu v Maďarsku, pokud se nepletu. Jaké to bylo si zahrát proti němu? V tu dobu ještě asi nebyl tak proslavený jako teď, ale stejně. Ano, je to pravda, bylo mu tehdy tuším 17 let. Já jsem ho vůbec neznal v tu dobu, jenom jsem se ptal kluků, kdo to je, říkali mi nějaký mladý na talent ze Srbska, já dobrý. No hold, v prvním kole jsem narazil, kosa na kámen, já podle mě to bylo 6-3, 6-1 nebo 6-3, 6-2 jsem prohrál. No ten rok, tuším, že on se dostal na 200. místo světa, další rok už byl top 50 a už to takhle jelo, takže ten bylo už tehdy vidět, že jaký je to obrovský talent. Jaké máte teď plány do budoucna? Vydržet u Radka? Je to tak? Nebo něco dalšího plánujete? Plány máme, tak Radek musí být zdravý. Já myslím, že pojedeme spolu dál. Že ta kariéra, ještě doufám, že nějaký ten rok vydrží. A plány na následující turnaje, tak Radka čeká Amerika. Ještě samozřejmě v týmu je Marek Všetíček, takže po domluvě s ním se domluvíme, kdo kam vyrazí s Radkem.